se ho giovra di espira, rosse la tengo uscì, e la sera pure in tre fila. No, Xma. Ja sam úplne Zaspívali. Právě skočit do ohně a zahodit. Ne, steky, stačí. Já tě nechci kousat. Ne, jako já. Neříkej, že už jsi taky opila. Ne, vole, a mě to baví. Oně, to je, ona... A jenom mě já. To bolí dnes, nekytina. Jo, bolí, prdla. Ty prdla se. Ona si podla svého kousnu. To není pravda. Já se si jenom... To byla sneky, to byla opila sneky. To byl opilecký prd sneky. Co prosím? Au! Já jenom kouču opilecký, ale ne prdí. Tak ne... Promiň. Jsem ticho. Dáváš pozor? Jo, já dávám pozor. Dneska máme takovou krásnou písničku, kterou zpívají kluci a holky zvlášť. Bude to sranda. Ty kurva, kohvata naj. To seru. To jsou ti násky. To je ukolebavka. Aha. Ale, a to musí být holky zvlášť, ne? Nesmí se mi pěkně usmíváš. Já jsem totiž Píťa. A počíš se, ne. Dobré, jinak. Zareme si krásnou. Jsi propalý o boty. Už jsem ho vypila, totiž proto jsem si ho vypila. Hej, ty už nepí. No, já už jsem si ho vypila, víš? Nepí. Já už jsem... Holky zpívají. Snacky, drž piču. Držím ho. Rubali? Já jsem rumová víla. Ještě jednou? Já jsem rumová víla. Jak Hanka Zagrová se ne,
Na čtyři. Ej, to je ještě jinak. Se to zbrachu přerubají. Pánové, najít mobil. Zpívají. Já jsem rumový nádeník. Já jsem rumový nádeník. Dobrý, já to zvládnu sám. Dobrý. Dámy zpívají. Já jsem včera se spíla a upadla jsem na chodník. Všechno, jo? Já jsem včera se spíla a upadla jsem na chodník. Teď jí spore, že budeme řvát. To jsme se vyváleli. To jsme se vyváleli. No, pánové, začínají. Zpívej do mikrofonu. Já mám okradnýho. Ono to fakt nahrává, ale jo. Ne, jo. Jsem v ústavním léčení. Já jsem v ústavním léčení. A všichni dohromady zpíváme. O, jak my dva se máme. A dík našemu vedení. Všenom. O, jak se my dva se máme. Dít našem vedení. Tesák! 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 Je ten zub? Kamera! Čim! Kde si ty žube špinavý? Já to furt nahrávám. Můžem? Takže začneme? No. Takže dámy začínáme a pojedeme na střídačku, jak to má být. Takže jdem. Já jsem rumová víla. Já jsem rumový nádeník. Já jsem včera zespíla a upadla jsem na chodník. To jsme se vyváleli. Já mám ochranné dole. A co máš ty? Jsem v ústavním léčení. O, jak my dva se máme. Nespím. A dík našemu vedení. Tvůj obličej, levým pravým okem. Dívám se na tvůj obličejem pravým okem. Takže nespím. Nespíš, jsi si jistá? Kurve, to je sen o sušence. Ne, Honio, nekousej mě, prosím. Nekoušu. To jsem nenažral, ne? Máš baterku na tém, na mobilu, nějakou, která svítí jako? Ne, jenom blesk. Aha, já potřebuji totiž najít svůj mobil. Ale ho najdu na ráno, to nevadí. Já jenom potřebuji odpovědně SMS-ku. A pak prostě bez ní nepřiju. A jestli na ní? Jestli je venku, tak na ní jenom padne rozsáh. Počkej. A tam to jsou furt věci? Doma. Jo. S pravětím panem to je těžší. Vždycky to se musí vytáhnout, ale jak si tam budu spát? Jeho ponožky. Pořád okola. Chce to mít nápad. Já ti tam naliju minerálku, já nechci minerálku. Ale ne, dobrá. Udělat nevím. Jablka, víš, to zkusím. Tak zkus. Tak jo. Budu to držet. Tak podrž mobil. Tak jo. Ale dávaj na ní pozor. Nedržím, nedokážu dvě držet. Levá mi něco lije a pravá drží mobil, sakra. To zvládám? Ty pičo, vole. Za opilství nechápeš vůbec ženou chuť. A hlavně, že to nealkoholické. Snyka není, kde tam úplně mám ráda. Ne, to mě bylo piče ráda. Já? Ty jsi hlasovala pro nejlepšího instruktora? Nevím. Asi jo. Je to blecha, ale já jsem dala Magorovi brze. Magor je asi nejlepší instruktor. A vede si samozřejmě blecha. Ale byla jsi na třetím místě se mnou. No právě, to je dobré. Za čtyř. Kdo byl poslední? No, my dvě.
byli společně a on nám totiž nechtěl čtvrté a třetí, takže nám to dal jako, i když to bylo nevyvažené, tak nám dal jako třetí. A kdo byl lepší teda? Já nevím právě, ale vím, že jedno byl vole. Vážná věc. Už není rum, není co pít. Jiná otázka. To je boží. Snacky ho vypila. Já jsem to nevypila. Tolik flašek tady není. Rum. Ani teď prázdný tolik není. Ale těch prázdných není. Buď je někde tam pod to taškou hruška, anebo zastanem. Není rum. Snacky? Není rum. To nevadí, že není rum. Desátu, ahoj. Ahoj. Jak se máš? Ty se kýmácíš jak housenka. Jak se máš? Promiň, že to tebe ždouchám. Se modlí. Se modlíš? Promiň, že tě promiň. Ty kapu. 11 minut. Teď je úplně to největší veselost. Měla by ses opít. Já nechci být opila. Já vím, to by teprve 16, ale měla bys to poprvé zkusit vyšité účastné. To je prostě nejnoží šťastná. A nejdou tě fascinuje ten oheň, jak hoří. Já sebe jako opilu vidím tak, že bliju. Ne, musíš se najíst, než piješ. Já jim furt? No, a tím panem se nemůžeš vidět, jak bliješ. Já jsem nikdy neblila a tolikrát jsem pila. Ale já prostě vím, že když budu opila, tak budu blít jenom. Ne, nebuď Sapča. Nebo já nevím, kdo ještě blil. Sapča? Já nevím, ona prý často blije. Opití. Ne, prostě nesmíš se napodobovat, když musí být sama sebou, když piješ. A to určitě nebude tím, že bliješ. Musíš prostě cítit úplně. Já nevím, vole, ale já jsem nikdy neblila po pití. Jenom grdu. Ne, ty jsi úplně zlatá po pití. Ne, já jsem úplně píča. Já budu říkat, páří mi to být. Máš v tom baterku? Mám. Jenom počkej. Kolik? 42? Jenom najdu svůj mobil, ty brás. Jenom dání. Ale to je minuta, vole. Ale nahrává to, jo, to se nevím. Ty to nahráváš? Jo, všechno úplně tam. Teďko? Nějakých 11 minut, 12, 13. Na heslo si pamatuju. Tak úplně nejsem. Markitánku! Ono to vole vaše nahrává. Mám to soprout nebo ne? Já potřebuji jenom světlo. Tohle. Promiň. Stopni, ale teď to uprostřed a pak to zase. A v rukou mám kosu. Rozárko. A uspínkáš? Ne. Hodná sněky, hodná. Ale mě bolí nohy. Mě bolí ze spaní zlej pocit. Když mi nesmíš, jak můžeš. Někdo na tebou. Nekousej do nich. Pijem na zdraví. Ty na ty bolaví zna. Dostali čas, maj to za sebou, Rozárko. Na zdraví, i na ty bolaví z nás, Rozárko. Tavka? Mhm. Snažím se zadržet. Já se vyzvrací, vole, bude celý. Mě zase zapolač vypadl, že samozřejmě se jedí rádi. Co? Odpář klidně, já toho dočas zvládnu, toho píše nebo. Sakra, se strnu škytavku. A jo, vlastně, že mohli.
drží hubu, co to je? Dusí se, blbečku. Ty úplně skvělý. Bolo už dýchej. Snažím se zahnat kytavku. Už není určitě. No. Ne, teď už ne. Ale byla. Nemáš se smát jak trutl. Kousni si. Kousni si. Jemně, jemně. Snacky, ty nemáš právo na jídlo. Dívej, já to mám furt baterku, jako kdyby se napájala. Nabíjala, napájala, no to jedno. Já jsem na tu mobil furt nenašla. Co? Na dobu na ráno. Furt nebude ve nic než bez sestanu. Mikrofon. To je mobil, vole. To nevadí, ale zpívej. Pro tátu. Já už stojím. To je mobil, vole, to není mikrofon. Zpívej. Opila to každým ráno. Ne, prosím, nedělej to. Jo. Já si to pamatuju. V
vím, kde mám okno. Okno, teda. Vím, kde mám okno. No, okno máš úplně všude. Ne, nemám. Ale budeš mít. Ne, nemám. Budeš mít. Nade mnou hvězdy jsou. Pošli to dál, vole. Taky budeš chybat do mikrofonu. A tak ty jsi střízlivá. Zase hýbe. Já vidím dvě hvězdy. No a to je ta jedna, která se mi rozvojuje. No tady jedna, druhá, třetí, čtvrtá. Počkej, já vidím. Tagara! Čin, čin, čin! Tagara! Čin, čin, čin! Snekin piskohrys. Piskohrys! Klitohrys! To je hryk. Klitohrys. Klitokrys. Klitokrys. Nejdříve to byl klitohrys hryz. Já jsem kentaur. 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 Děti, nevím, jestli to víte. Plecha. Já jsem kentaur. Kentaur. A tady máte poštovní schránku. Osm, yes, a jeden měsíc. Marie! Kdybych viděla, Půjdeme se pak tam podívat, jak je krásný. Na měsíc poletíme. On totiž, on se pohybuje doprava, takže teď za chvilku bude za stromem. Poletíme na měsíc? Kámo. Au. Za chvilku ten strom bude za tím stromem, který teď tam zavazí. A tam bude přímo mezi. A bude strom bude za tím stromem, co zavazí? Ne, kámo, vole. Ne, ten měsíc bude prostě pohybovat se tamhle doprava a bude mezi tam tím stromem a tam tím stromem přímo taková koule, no, velká koule měsíce a to je ten největší měsíc v úplňku za rok. Aha, na to si koukat zítra? Ne, já se budu dívat dneska. Dneska ten bude největší úplněk. Aha. Budu se dívat. Doufám, že neusnu. Jestli chceš stát, ti panem neusnu. Tak víš, čura. Co dělám? Promiň, já jsem to posunula. Jo, Neky má hlad. Nemám. Ale jo, jenom kousala mě. Já mám jenom žízeň. Kole. Můžem si tady udělat novou žízeň. Neky, můžu si do tebe kousnout? Jasně, pojď. Já jsem pionýr. To ještě nebolí. To je můj cvík. Au, to ti muselo bolet. Ne, nebolelo právě. Prosím, ještě více kousni, prosím. Ne, fuj. Ne, prosím, kousni ještě to více. To je úplně divný, já jsem už skoro úplně do toho masa prostě. Au. Ne, fakt, kámo, tohle ještě nebolelo, tak jako mě koupili. Koupil. Ne, prosím, zkus ještě trošku více. Ještě víc? Jo, trošku, prosím, já to teď ještě necítím. Jo, takhle. Stačí. Počkej, já se na to posvítím. Pojď podívat. Aha. Tady ty jsou. A tady ty jsou moje. Já jim mám totiž víc. Kolik hodin? 23.16. Zrovnatka mám je. Kusvíš? Tvoje kousnutí je s rovnátkama? Já bych to spát. Poprvé jsem to ještě necítila tak hodně jako... Ne, s rovnátkama. Ne, kámo, když ti mravenčí ruka, tak
necítíš polovinu toho. Tipa, mě teď pramenčila ruka a já jsem necítila prostě polovinu síly. Takže za chvíli to budu cítit v plné síle. Je, sakra. Já se musím odmravenčit ruku. Dvoj se na moji ruku popálenou. Jo, já si sít nejdřív. Omravenčit. Tohle je Rin. Omravenčit, co? Víš o tom, že tohle je Rin z Free? Jo, vím. A koukala seš ještě na to. Říkala jsi mi to na táboře. Jo, promiň, na to bys mě kouknul ta jedničku, dvojka, už je trochu nuda. Ale... Dvojka, to překladají ty na Hokage, ne? No jednička, já se na to dívám jen v angličtině, takže nevím. Ale ta jednička je fakt dobrá. To se mi líbila, ale to dvojka je teďkom lepší. Ne, není lepší. Já bych lepší. Na to v angličtině koukat nemohla. Jednička je lepší, protože tam ještě nevíš ten vztah mezi Haru. Marie! Však, já jsem ale ty a mě nedáváš. Jenom jsem řekla vztah. Dobře, já na to kouknu, až kouknu na... Na co? Fairy Tail? Ne. Na Fairy Tail. Já jsem viděla nějakých 50 dílů, pak jsem se na to vykašlala a už mě to nějak nepto. 50 dílů to už by si mohla rovnou dát 100. A mě to nebavilo. Aha. Soul Eater jsem viděla nějakých 15-20 dílů. Naruto už jsem neviděla díly rok zpátky. Já se taky neviděla hodně dílů, jak jsou jenom mangy teďka. Která je jako Naruto. Já teď čtu hlavně mangu. Jo, já taky. Teďka tam je ta matka. Jaká matka? Ta matka od toho, ne matku, já teď nevím, já si nepamatuju, že na jména, ale vím, že tam je, v jeho rukavu tam je sestru. Ona se tam snaží získat. Mluvíš o komu, o Narutovi? Jo, v Narutovi. Jo, aha. Ježík se mne. Až musela celkově. Teď jsem si prdla. A znova. Nikomu neříkej. Sranda, co? Je mě špatně. Dáš si Míšeň a Jamuku? Jo, prosím, já to trošku potřebuji zapít. Ten alkohol. Jo, stačí, díky. Arne? Fuj. Nedohrat, vole. Měl se opřít. Jo. Je. Cigareta hasne, kráva slidne, kde se pění? Snekici doutní. Mělo by to krát, chceš doutní? Ale ona není. Ukaž se. A ne, na to rej, tak na ukolala. Nevím, co se koupeš. Vidíš, že jenom zkusí. Děcka, nebyl tu burák, když jsme... Co? Nebyl tu burák, když jsme nahrávali. Kdo? Už asi půl hodiny, ale... Já myslím, že už to znovu nedáme. Tatranko, neser. Já nejsem Tatranka. Že? Co? Půl hodiny už nahráváš. Děcka, přesně. Hej, pláneme ještě jednou zaspívat hymnu? Jo, s textem. Jo, 28 minut a 3 čtvrtě. Au! On se s tím vyrovná. Počkej. Hej, Arni. Není výdomko na zarobko, já zopě švernu robku, a ta robka byl flopka, rada ní měla. A potom jej chopek dobroti skopil, on tej svojí robce všetko porobil, že paní pomyl v roku zážek. Tohle, jestli někdo bude poslouchat. Jenom já. To snad ve francouzštině, vole. To nedokážu přečíst. Prázdný papír, to je ve francouzštině. Vypadalo jinak, kdyby jsi hláděl. Ale robka, tého robka, rajaní měla. To je prázdný papír. To je prázdný papír. To už je popsaný, ale je to... Tohle je?
Ne tohle. Ne to. Jak to slyší, jaká rovka je. Tož do dno, to klopka, že ta rovka je. Dívej, já jsem furt na 42% a jako kdyby se mi nabíjela ta baterka. A to svoju rovku. Chápeš to? A včel má robka, rára chlopka, nebo píska, ona hopka, Hany s musem, Hany s kutam, já tě rád tam mám. Pořád. Tvoj. Věřte mi, Ludkové, že to tam má být, jdete, že se košovi praší, a pak je ten hodna jako ovečka, a má rára chlopečka. Kdyby si chtěla, tak nechceš. Však nechci. To je podobné jako ty, si musíš ne, mě by dal potla mě bratr. Který už je furt. První bych ti dala potla mě. Francouzsky? Hej, neboj. A zpívá ti takovou krásnou nohavicovou. Tady tohle slovo. Počkejte, prázdný papír, to není ve francouzštině. Ne, vole, kejč si tohle slovo. Moment, dneska. Tohle. Prázdný papír? Ke... Candy for... Ona čte v prázdném papíře. Páre... A je to francouzský prý. Pičo, smíči mi, Candy for... Pičo. Pojďte, vole, to neprosítám, vole. Umíš do prdele práce? To je francouzskou. Ne, to není, vole. Jsi v pohodě. Hej, jsem, toto už je popsaný, ale tohle není moje písmo, takže to není Dena, jo, to je Míši, to také je Míši, je taky Míši, ten není jaký šok, ta. Chytnul za kravatel, kopl mě do řídí, vidím všechny svaté. Přič, na to? Tady. Ne? Ne? To je francouzský? To byl skoro dal ne, teče. To je rušky? Není tam tvoje. Tak to si jenom urovnat. A nedrž se zažít. Říkám všetkým kolem, že to bylo dobré, že bych šel aj dvakrát, kdyby se měl drobné. Co na tom zkoumáš? No já to chci urovnat jenom. Aha, tak. Ne. Tak to mě miluješ pořád. Jo, miluji tě hodně, vole. Ne, miluji, když jsem pila. Kterou? Ne, cukráskou, prosím. Já mám cukráskou. Toho pioníra, kdybychom ho našli. Ostravo, Ostravo, město mezi městy, lůžky moje štěstí. Ostravo, Ostravo, černá věc. Dobrý pocit, aby měla co pít. Ostravo, Serbie, zpečetěný osude. Ostravo, spíš já bych mohla chcát ten alko. Ostravo, Ostravo, černá je zdora hlavou. Ať je noje, noje, spoda, Arne. Všichni. On spí ve vašem stanu? Asi. Kdo? Dobrý, spač. Tesák je pryč, Tesák šel projít. Projít? On tady byl skoro. Já jsem šel projít. Tesák. Nevím, jestli byl, ale vím, že se tady jakože naklanil jakože na roh. Sechu, budeš se... Na toho, to. Ho to. Zbylo. Pardon, já... Promiňte. Já jsem chtěla říct, že za chvilku bude úplněk. Protože za chvilku... Já bych za tady celičky. To není dílu. Kurva, já jsem myslela, že to je oplatek, vole. Co to dáváš? Neukou.
pus, otevři pusu a zavři oči. Ano. Hodná holka. To je chips? Aha, nevím, ale když jsem opila, tak jo. Zahraj na kytaru. A pak je mě pojď. A pak je mě pojď. Co ještě? Na basu. Na basu. Na bubry. A trumpeta? Až bude hrát. Jak ze šmůlu vytru tu písničku ze šmůlu. Já neznám šmůly. Promiň, neznám šmůly. Ty neznáš šmůly? Ne, ani jeden díl, ani film. Film nevím, film jsem neviděla, ale koukneš na šmůly, na pohádky. Ne, ani jsem neviděla jednu pohádku. No, ne, ani nekoupnu. Siláka se zamiluješ. No, možná. A nebo Mlsouna, to mám ráda já. Jo. Ivánovna? Co? Jseš Nadežda Ivánovna? Au, ty piče, to je právo. To je úžasný. Muzeum pak zahraju, víš tady. A nemůžeš kousat do hodí, ani do mě. Do lidi se nekouše. Pipi. Kousni tam do ty plechovky. Pipi, ty jsi šel spínka. A nebo ne, něco si uděláš. Kousni do plechovky. Zkus to. Au. Ona je úplně jeplá. Zničila plechovku, musíš mi koupit nový pivo. A promiňte, promiňte, promiňte. Thank you.
Dobře, se mi za něj drží. Kde je tesák? Já skoro padám. Jo, jo, vidím to bílé tričko a oranžové trenky. On zrací vestoje. Zrací vestoje. Mami, to přijím pro mě. Holky moje. Ne, tak. Ještě prosím. Ještě ty šáháš na zadek? Mně budeš šahat na zadek. To ještě nejde zadek. Dobrý, dobrý, to lechtá. To lechtá. To lechtá. O ňásku. Wow, Margeta, vole, máš velkou prda. To byl loket. Já jsou zemi chrániči. Na pohyb po večer, ke zdi jsem se přitulil. Vzpomněl jsem si na svou milu, krásně jsem si zabulil. Lil, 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 krásně jsem si zabulil. Přijela po půl roce, měl jsem zrovna zábav plis. Po chodbě furt někdo chodil, tam nebylo z toho. Pobíráno. Já jsem jich musela do jazyku. Já jsem to viděl právě. Cože, vole? Ty ty můžeš tě sledovat teďka. Kapra, kapra. Jak si, vole, mohla kousnout do jazyka? Tak se na ňu podívej, vole. Ona se jela, ty jsi kousla do jazyka, vole. Ona se nechala, ale. Ona se nechala. Ona byla tak otočená. Já bych do toho asi nešla, vole. Tak, vole. No, zady to prce. To bylo příjemné. To není bossa nova. Oh, je. Není. Hej, ahoj slunko.
fuck. Co? Otráví se had, když se kousne do jazyka? Had nemá v sobě jed. Sneky držu po vole. Krokodil nemá v sobě. Ježíš, teda dneska sekne. Včera mi had nemá v sobě jed. Smutno, ale dneska už je zase mírně pěkně. Marky, to si musí zvyknout. Ale ono to pak děl. Moje prso. To je normální. To není zlá. To si mi nasudla, moje prso. To je v pasti. A už mě si zmohla ty boty. Kolem mě hlíta. Marka, Marky, zrovna. Marky, ty si tady úplně srolovala. Sorry. Porižila ta strhla. Já se to nemůžu. Ty si tady... Ale já mám mokrý nohy. Jo, to si piča. Steky? Co seš ty? Já jsem piča na druhou. Tak na 156. Au, nech mě jenom. Měla jsou kamotky. Ne, dobrý. A tak dál. Zalezli za mraky jako tečka. Mami. Vyleze se. A tu chvilku, než to bude. Můj uňásek. Já. To se tady není. Telefonu je přijímu. Ahoj, mami. Skoro hodinu. To zvládneme. Já bych ty já bych tak expila v Diablu. Jaj. Diablu, vole. Už jsi na akci. Drž piči. No, Diablu jsem taky hrála. Vidí blbě. Zvracel jsi teďka. Tak zdar. Tadeo, zvracel jsi? Ne. A káma, kdy to nešlápnu? Tam. Tak stalo se to, no bože. Ne, dobrý, ne, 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 z toho dělají vědu, víš, jako by se jim to nikdy nepovedlo. Ale počít na té brigádě. Buvali, ale Diablo. A hele, já mám říkal, že by, že, nebo tak, že u mě bych hrála, že by mi počula i originál, co teď mám buval. Že by to nikdy nestáhneš eBay, když by to bylo na stavby. Zaplním si prsa, co je
jsem říkal, pane, pane. Ale já chci být člověk. Člověk má vždycky delší ruce než nohy. Ne, to je dobrý. To je dobrý canc. Ne. To si ovšem napíš do cancáku, Sneky. Kámo, dnes jsi orangután, vole. Jsem, vole. Tak teďka možná jo, no. Ne, opět se tady už byla, ten jsi ještě nebravo. Jdu slepý. Co? Když sladí dům. 53? Slušný. Ale rozdíhá, bychom si mohli zaspívat. Co divím, že to my ještě to ne? Neznáj. To furt nahráváš? Uh-huh. Jo, už skoro hodinu. Pak poslat, prosím. Kurva, že? To budu poslouchat, až mi bude skoto. Aha. To bylo první, co mě napadlo, tyjo. Ať se učíš. Mně je smutno i teď. Ti plíhal kluziště. Co je? Je ti smutno, ne? Mhm. To už vidíš. Vyplať se mi do ramení. Nechci domů. Já nechci je domů. Nebo můžu jako vlakem. To se u tebe. To vypadá samo. Po 5 cm. Na to, že muselo být 5 cm. On je úplně skvělá, když je opila. No, takže tam jsou všechny mrtví, jo? To je taková ta fantazie. Co pěkný. To je skoro můj možný. Vybrali jsme si krásný víkend. Mě fest se vyvedlo. To je jedno, já nevím, jestli tu nás zvora vyčetají. Kolem domů, kam se vymažou, to je tyhle. Cíle brány, pěkně
Ještě nemůžeme jít na vlek. Kyklířská je krásná. Pardon, ještě nespijou, nemůžeme jít na vlajku, musíme počkat. Holky, ne kurvy. Míšo? Si, a ty jsi se s nima domlouval na něčem? Nedomlouval, ještě nespijou. No právě, vole. No, protože když jsem tam došel na kraj tábora, tak tam bylo hlubno. Míšo? Jinak vás všechny moc potravě. Ještě, že jsem furt na 42%. Zdravíme, lásko, ahoj! Ahoj! Fleško! Takada! Čičiči! Zdraví Sneky! A Sneky zdraví! Sneky! No dojet, vole. Sneky! Podívej se na ní, co dělá. Se na mé bystro. Já už jsem se dostal spát. Já jsem zavřel. Tak malo dokáže. Bude ona. Počkej. Ale jak v tom? Viděla jsem takovou tu, jak tam lítá takový ten jako kdyby Superman. A má tam jenom takový čtvereček na té prdeli a jenom ty ho. Ty jedna noho. Ty krásná noho. Jak říká čert, ty nulo. Ne, nekrof! Chutná ti Oňa? Jo. Mě taky chutná. Mě taky, ona chutná. Jo, Ládě to taky včera říkal, ale... Svěže, prosím, já no se tak. Nechci. No tak. Já nechci. Já chci jenom... Fakt, to nebude bolet. To nikoho nebolí, prosím. Ne. Pustoj, jenom. Ne. Na nohu to bolí, ale na nohu fakt. Ne. Prosím. Ne. Prosím. Prosím. Ne. Čneky, máš ostrý zuby. Oni dívej se mi do očí, jde za očí. Ne. Já započuju. Ne, prosím. Jdi čurát. Hej, koukej, Oňo. Čurej. Oňo, tady se mi dívej. Tadí. Tadí. Ne. Prosím. Opavák. Zkus to. Ne. Zkus to. Ne, fakt to nebude bolet. Fakt, já nespouším. Při análu říkali taky ne. Dám si prdel, vole. Takže můžu? Ne! To je skoro na rohem. Ani lístnout ti nebude bolet. Ne. Ale já chci lízat. Co? Ne, tak to si řekni někomu jinému. Zničíme společnost, nastane anarchie a my tu budeme moc zůstat do konce světa. Do konce světa? Jo, to nastane do piče, kurva kdy. To s nekonečnou zásobou rumu? Právě to celé, bez rumu. Tak lihovary necháme. Ale chybí nám rum, jako jo, za ve velké sílu a kofla, kofla rum, nebo kofla. Tady je minerálka. A to pivo ještě, ještě pivo. Nasrát, biči. Minerálka. Ještě pivo. Není. To není, jako vážně. Ani pivo, ani rum. Minerálka. Tak naivně. Já jsem říkal, že jsem tady na chvíli. Moje minerálka, Sneky. Ale ty nechci dej mi na, opila vole, jedno, dej mi napi. To byla moje ruka. Ne! Já nechci být opila. Vidíš, nebolelo to. Teď můžu kousnout? Ne. Kousy u Dobradavě, jako na to má ráda. Můžu? Co ty víš? Ne! Já nejsem lesba. Dobře, dobře. Tak ne, ale... Čau, čau. Ale vy můžeš být. Já to vím. Já jsem by, ale ne. Ne by, ale vybírala. Já ho vidím dvakrát, ale on nevadí. Double zážitek. Zabrať na akademii věd, vyvidí dva úplně. Viděla jsi to. Takada! Čin, čin, čin! Motherfucker! Motherfucker, čin, čin, čin! Ne? Mě opadlo ramínko, vole, ale asi jako upadlo. To je nepříjemné. Ser na to. To je váš pevný zklad. Sušinko? Nekousej mě! Můžeš se mnou. Můžeš tě potkat pusu? Tady je. Ne! To je dobře. Nemůžu. Já rozkojím cokoliv. Já nevím. Ej, neboli, já nevím, jak mě už bolal 3 dny, tak já bych pínkl. Chvílková slabost. Jdi do háje, Sneky. Dej si děším s bratrem, asi dám po to slabost. Sneky se cítí odmítnutá.
Snacky, pojď za náma. Jo. Ne. Mám Snacky rád. Já taky, ale ne. Dívej, hodina. Pěkná hodina, dívej. Krásná. Kolik je? Já jsem Míša a máme si krásně. Já jsem Snacky. A moje budoucí Míša. Ještě ne. Mé budoucí já, až to budeš poslouchat, nic z toho nedělej. Všechny zkoušky uděláš a budeš doktor. V klidu, neboj. Já jsem, dneska ještě není zítra, děcko. Ještě není zítra. Já představit. Taky tomu věřím, že udělám někdy práva. To bylo prázdný. Letošní rok bude alfa a omega. Kdybych tomu nevěřila, musela bych to být. Včera jsem byl za Štěpánem. Kdybych tomu nevěřil, to bych tam nemusel jít. Dětka má stanovat počirák. Se na mě tak podíval a říkám, to znamená, že můžeš se mnou spát. Nespanu, nebo počirák. Fakt? Normálně mu to rozmluvila Magdalena. Jinak jsem tady byl se Štěpánem. Svině. Šestiletá, vole. On by přišel až... Hej, ty vole, tak mu to rozmluvila Magdalena. To bylo úplně skvělý. Star Wars. Ne, ne, ona strašně žádný na to, že ona na tom táboře nebyla. No fakt? Dobře. Ona to, víš, jejich mamka si zlomila ramenko. Dobře, to je příjemné, no. A víš, kdo má nejčastější zlomení ramenka? Cyklisti. Je to, že oni když jedou a padají, tak padají tak, padají na nataženou ruku a ono se celá ta, prostě ten náraz se přenese a přenese se ti to na klíční kost. Takže oni fakt prostě cyklisti jsou nejčastěji, kdo si zlomí klíční kost. To musí bylo jak svině. To je prej nejhorší bolestí, co jako, nebo jedna z nejhorších bolestí, co existuje. Jako přes kosti je to nejhorší. Přes kosti rozhodně. Jako horší už je potom jenom bolest. Poroda do kulí. Ale prostě na to jako jsou to, to jsou takové ty osobnosti. Takovou bolest nepocit. Viděla jsi to teďka, co sdílel Zehny? Ne? Bez problémů. Jo, že porod je 160 těch. Dobrý, ale to nebyl naši, on pršel a my zvlhu jsme zapojili všichni stany. Akorát to, že porod třeba trvá dva dny a kopnutí do kulí asi tři vteřiny, to jako už nikoho nezajímá, že? Počkej, co ještě jednou? Ne, tam bylo, že prostě když... Jo, super, my jsme viděli. Že když ženská rodí, tak je to prostě na nějaké stupnici, já nevím kolik, prostě na stupnici bolesti je to, já nevím, třeba 9. Jo, a je to, jak kdyby ti prostě zlámali 160 kostí najednou. Já nechci rodit. Ale když kluka kopneš do koulí, takže to je jak prostě na té stupnici třeba 12 a je to jak kdyby 3000 kostí ti zlámali. Takže to, že tě prostě kopnou do koulí a ta bolest ti trvá třeba nej 30 vteřin, dejme tomu. Aha. Ale ten porod třeba trvá i 2 dny. Jo, prostě o těch prvních porodních bolestí. Já jsem byla za hodinu venku. O těch prvních, jo, tak jasně, tak ty jsi třetí děcko. Jo, ale fakt třeba prvorodičky prostě mají klidně i 2 dny porodní bolesti, jo. Prostě fakt od těch prvních porodních bolestí až do toho porodu, to trvá třeba 2 dny, jo. Tak to už je jako detail, ale to prostě, to sdělal Zehnal, že? Že prostě jako, o, a teďka jako ženský nekecají prostě s porodem a takhle, víš, jakože prostě, konečně to někdo dokázal a takhle. Kam, jo, jenomže jak dlouho to trvá, když tě bolí prostě do koulí a jak dlouho trvá porod, že? Ale tak tomu nemůžeš říct, že, protože prostě Zehnal. Já jsou unavený, aby chtěli spát. S ním bych se nechtěla hádat. Prostě vyspí se do rána. Jej, to nemá cenu prostě. Zase další nabitý program. A on to vždycky ale nějak obkecá. No, my jsme spolu. Nějaký chceš pomoct? Nejlepší, že ty jeho argumenty absolutně nemají váhu. Nemal si fazulu hlavně, jako. To trvá hrozně dlouho. Ani ne. Aha. A třetí, ty jsi ztratila botu. Hej, a třetí až vrátky později úplně Arvin, já super unavený, říkám, tak jdeme spát. Prostě, víš co, zadrl se do toho stanu. Hej, přesně jak říkáš, zaprosím. Počkej, posunul si hlavu, víš. Hej, minuta, jednu minutu jsem stál před tím stanem a už jsem jenom slyšel úplně, jak oddychl úplně. Říkám, dory, tak ten chrní, jak zabitý, prostě celý, kde se hrá noční hra, může dětka. Ne, já nebyl, jsem jich nepil. První večer jsem ho šel zkontrolovat. Tam tak to pravda. No, půjdu zkontrolovat, jestli spíš v noci, že? Pivo jsem měl. Do toho stanu, posvětím, no, pak jsem měl strašnou chuť na další, jsem si měl koupit ještě jedno. Pan Štěpán a Ráďa z Blechu. No mi začal nějak chutnat. On měl hlavu. To je fakt mezi... Ty máš ještě maso. Na Kristýně a nohy na Ráďovi. On spal do háčka, ten Štěpán. Ano, ještě maso. Jdem se není vrhnout. Máš pikaček, ještě?
mezi těma dvouma, on pak prostě jde mezi nima. Pak si stoupnu si sám. Jiný frajer jíst. Pojď. Byl ve stanu, v tom krásném horku. Já mám ještě takový 6 rohlíků. Já mám ještě ledovou kávu ve stanu. Tak to bude, vole, už převařeno. Za ten den. No, někde to je. To bude chutná. Určitě. Já si musím zajít pro cigára, ale... Mám ji nabídnout bratrovi? Ale, vole. Ale, klauna, jo? Takhle ponoří. To nebude smrdit, když tam... Ratatararata, cirkus, ratatararata, afro, cirkus, afro, cirkus, podíky, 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 afro! Ano, to víme. Úplně u babičky se zapatelku a tam ta reklama. Úplně ten Marty, jak tam tančí. A nejlepší? Nevím jasně, jak to skončí, už je... Marty! Ale to byl Melbourne. Oh, já, oh, Mama, ne. To ne. Je mi jasný, to skončí. Už je. Ne. To byl Marty. Ne, to byl Melbourne. Tohle byl Melbourne. Ještě v zoo. Na té oslavě narození. Aha, já myslím. Jo, puntíky, to je Marty, jasně. První Madagaskar, jak tam se, jak vylezli z těch krabic a jak se tam běželi naproti sobě. Aha. Marty, Alexi, Martíku, Alíku. Aha. Marty, Alexi, Marty. Úsměv a mávat. Úsměv a mávat. Ty vole. Ježíš, já jsem si vzpomněl úplně na to konec toho. To nastavuješ rychlost, ne? Na co? Úplně na konec toho videa, či nevím, která ta dočasná, myslím. Bo na konci toho videa úsměv a mávat. Při obrábení, na otáček při obrábení a na pracovní posud. Ne, dočasná ještě nemá být. A už jenom jo, vlastně jo, to ze zkušení, jo? Ano. Otáčka má takhle. Nejlepší. Minute to escape, slaví jeden rok. Ha, debile. Nejlepší. Once upon a time. In a town far, far away. Bylo video, jak... prostě natočené video, jak zpívají v tom, v Africe. A Míša tam úplně pařila v tom videu. Jo, já tam jsem taky vidět. Jo, aj ty tam jsi. Já jsem na všech jejich videích. A Míša jde vidět strašně moc, jak tam paří. To video neviděla. Z Afriky. Na YouTube je video z Afriky, jak oni zpívají. A ty jsi tam natočená úplně, jak paříš. Tak nevím. Jsem ti to neukazovala. Once upon a time. To ti ukážu. In a town far, far away. A legend was born. And now. Nečasná. It's alive. Pokračuj. Neky, zahraj na kytaru. Arne, dej svět. Mě už je zima na nohy. Já už hrál kozla, ty jsi to prospal. Moje kousek od měsíce, protože mám ráda místo moje, je registrovaná na moje jméno a je to kousek od měsíce. Tak. Fakt? Od koho? Od kamarádů. Od toho mě. Jmenuje se Esperanza, naděje. Je záruknou na nesplněný čání. Je otázkou, co nedá mi spát. Jen co v žití mi brání. Vším, co nesmí si přát, přesto pokouším to dál. Postup. Co hraje? Já nevím. Co jsem zahodila? Placek, ale nebo jeho čeku. Postavím svět z balíčku karet, ve kterým
zastavím se den. Já jsem to ohniště prošel třikrát, vole. Proč si to nepamatuju? Jo. Bylo tu pět flašek a všech pět, jich tam mohli něco dělat. Já si to nepamatuju. Jsem idiot. Každý něco je krokem do neznáma. Když duše je nabitá zbraň. Už ani nevím, na který straně vlastně jsem. Počítám vteřiny, kdy zaplatím svou daň. Postavím svět z balíčku karet, ve kterým zastaví se den. Zaslav a hvězd a malířských palet. Dír v nejistotě jistě má i svoje klady, tohle nikdy neskončí. Přesto nechci to vzdát, nechci to vzdát. Postavím svět z balíčku karet, ve kterým zastavím se den. Ze slov a hvězd a malířských palet vytvořím nekonečný svět z balíčku karet, ve kterým zastaví se den. Ze slov a hvězd a malířských palet vytvořím nekonečný sen. Nechci to vzdát. To znělo trošku jako Blackbird. Mane? Doktor, what do you know, Mane? Ano, pane ministře, ano, pane premiére, máte indiánskou vodu a černou vodu. Černou vodu mám, protože... Bylo Blackbird na pohřbu? Bolí noha. Jenom indiánskou. Nevím. Dobre, chlapi. Myslím, že jo. Jsem teďka našla v notebooku prostě záložku Mamka hudba. Si to pustím, že? Pustím si prostě Mamka hudba. Samozřejmě, že to byly písničky, vole, z pohřbu. Dobře, vole. Dobře jsem se dojebal. Snacky nechala otevřený stan a tam svítí to Snacky. Opět, promiňte mi můj stan. Snacky? Každopádně. Jo. Zavři ten stan. No už naletěli. Už ten bordel, co tam máte stát a to? To budeme muset vyhazet. Na to hlavně. Tam se nevyspíme, když se tam to... Ty zase zabrala. Já jsem to zabrala tam. A. Co? Já na naše další domne. Tudy tak rychle? Teda tak daleko? Slivka. Já mám tady za pěču. Jako z toho letní mám nechá ještě trošku. To jsou all time low? Yellow? Yellow cardi. Yellow. Tak co? Jsou to yellow cardi, ne? Tak co to je? Hey, my friends.
zapalovat. A tady je, mám ohně, já mám ohně. Nedělej, nedělej. Dám ti zapalovat. Můj zapalovat. Arne, co to teda je? Arne. Arne, jsi se můžu šápu. Je mi to blbé, ale už jsi slyšel. Můžu jít na karimatku? Jsi tak chvilku zapomněl, že to bude. Voda za kily makes us drunk. Kily. Čo to je značko? To je ta rakia, co jsme měli. Mám ještě doma. Arne, co to teda? Jsou Green Dealers. No je, ale vy jste si svou vypili, ale já mám ještě tu svou doma. Co mám na kdo to byl? Fuck. No, vzal jednu Maruše. No, to byla ta tvoje. Já vím, že to hráváte s Davem, ale to byla zase spíš. Já to svou mám ještě Já poslouchám Green Day. Jsi s tím úplně srala. Tři písničky furt dokola, celý tábor. Já jsem užil flašku toho rumu. Ty vždycky, když to pustila, víš, tak hráli furt ty samé písničky. Já už úplně z toho rumu. Je to. Jak jste to říkali? Jako, co si pindy? Jen si klidně pindy. Já poslouchám Green Day. Za to, co jsme se bavili. American Idiot miluju, ale víš co, když už to slyšíš prostě po 150, tak to samé. Já jsi to měla totiž, já jsi to pouštěla. Jsi tam měla Skylet a Green Day, jsem měla prostě ve dvou albech, aby mi tam nejeli ty hovadinky, co tam mám prostě další. Jako věř tomu, že jako fakt, jako a já třeba nepostřehnu, že to jede dokola, že prostě nevím. Kimono pro vás, že a to a Miša to tak jako postavila a říká, prý, to dokážu tak. Jste měli říct. Jako jestli předveš to sami, tak máš u mě. Přesně, to bylo to samé, ale ne Buffalo Dokáž. Já bych si tam udělala album jiných blbinek. No, říkám, jestli to uděláš, máš u mě flašku rumu. A ona udělala dva, vole. Ona udělala dva ty provazy a já jsem se tak na ní díval. Burha tam brečil, jako říkal Pris, to není možný. A tohle v posteli nedělá, že? Jo, no. A já říkám. Já mám tak velkou postel, ty dotče, vole, abych tě mohla udělat roště. Tak to je hodně nepříjemné. To ti Burák postavil malou postel. A já jako prostě tam jako Markutko, mě se chtěla se čurat. To bude mít radost. No a to jsem tam jako prostě tak jako stál. Já to nedám. Když jsem šel nakupovat já, tak jsem koupil dvě flašky Jägra, že jo? Tak jsem zapomněl na doma. No šachy, jo? Jenom dodatek. Jo, tak jsem to zapomněl. Další večer jeli nakupovat jiní. Co jsme objednali flašku Jägra, že jo? Zapomněl jsem zase na ten rum. Stejně si kupovala, když mě opračený. No a prostě teďka jsem jako prostě stál, tam jsem stál v tom Globusu, že šám po tom Jägru a říkám, hej ty vole, vždyť já ještě dlužím Míše rum. Tak jsem se otočil na druhou stranu, protože rum jestal jsem naproti. Podíval jsem se, říkám, a berem. Kámo, bílé ty, který jsem měl za vama, ten pátek. Pozor, jako to zase já nezapomínám. Kecí, teďka, když jsem měl vlastně zpátek za vama, jsem na tom kole. Dobili. Mě už je zima. Rum, slevá, 99. To nemusel, kdybych to nemusel tahat na těch zádech, to bych. Já jsem zvědavá, když se to vybije. Jen to ukazuje totiž furt 42% už asi hodinu a půl. A že si mi nabíjí to? Nejmenší procenta to ukazuje nejméně. Vždycky nejvíc teda. Protože je vždycky, když si nabíjí. Ale ne, já to mám baterku, jako kdybych nabíjela. No, a tam dáš prostě. Jo. To ti najde všechny obchody. On no, jako kdyby se vůbec nevybíjel. Já na to půjdu. Jo, ještě se mi nabíjí. Ale to je nějaká kravina, jestli se to někde neseklo. Ej, ale fakt ne, prostě já na tom kupici se fakt jenom toho ruma. Že mě nebaví prolistovávat ty letáky, vole, kde mají ruma ve sledu. Chytnu telefon na kupi.cz. Chytnu kupi.cz, kde telefon, vole, dám Božko v rům, vole. A ty kato vyskočí. Tu. Různé druhy. 92 korun, různé druhy. Kamát, já mám žízeň. Aj. Žízeň. Aj. Dobře, Míša. Přátelé. Škoda, že neznám text.
But you didn't tell you where it all is broke. You got me on knees, but I'll be there for you. When the rain starts to fall, I'll be there for you. Like I've been there before, I'll be there for you. Cause you're there for me too. Šáčku, můžu ti se brát, já mám ještě jednu krabku, ale já mám tam, máš ji přesně před sebou, děkuji. Děkuji, když teďka poslouchám. Já jdu teď spinka. Táhni. Joj, joj, joj. Dobře. Chtěl říct, děkuji. Je zima. Pane se tuli? A ty vole, fakt stojíš a přemýšlíš prostě. Market, že je zima. Oňa, budeme se tuli a Market. Víš úplně to uvačování. Já bych se... Máš tam spící ženu. Je zima. Zahřívej. Já jsem si zahříval u ohně, vole, ale musím jít do stanu. Kámo, bez toho bych se tam asi nedostal. Však ví, já se zjím chytat. Doufám, že mi ještě můžu. Na to dávej pozor. Ty se na to neumím. To je psycho. Zahřívá to, že? Ale mám z toho husí kůži. Vy jste se mi udělala? Co? Že je zima, že? Že třeba kovářský mě, vole. Tak určitě, vole. Říkala jsem ti, co jsem provedla. Mě se nabíjí mobil. Co jsi zase provedla? Bylo to dost hrozné, vole. Já jsem něco dopsala na plakát. Jo, to jsi řekla. Jak do toho chutnul. Chutnal dobře. Chutnal jako kuře. Já to mám v mobilu. Žízeň. Ajajajajaj. Žízeň. Žízeň. Jo, vy neznáte žízeň, ty vole, no to je konec. Arny. Sneky, kam jsi mi dala můj hrnek? Tady je. Sneky, zamutíkáš. Kde tady? Hej, ale spát budeš ve stanu. Zkus to tam vyklidit od nějakých jakože zbytečných věcí. Ale hni si na svoji stranu. Prosím, prosím, prosím tě, nelží sobě, nelží nám, jo. Mě to kapl na krk. Ano, ano, za mě si dva. A já mám čurky. Já mám zase čurky. Víš, proč se může být až od 18? Většinou k tomu máš 18 důvod. Proč by jsme pili od 12? Asi jsme měli důvod. Tak nazvi jste extrém, že? Já jsem poprvé zprála ve 12. Já co? Já jsem si zprával, nebo to se pobavit. Já jsem si zprával, nebo to se pobavit. Ser na to, nejdeš to. Neplilo. Jednou musíš mít tu premiéru. To se nesna popíjet. A sneky nepublí mě, večer. Já nevím, jenom tak pro jistotu. Ne, já teďka musím ušetřit, kde to půjde. Vem si to, já nahrávám furt. Četli jste to, jak se zase vrací? Vážně? Má ti budí, vole. Já si půjdu do kaflanu na kole, vole. Když se chceš prodírat přes prales, tak jo. Nevím, jestli to nevím přes prales, ale prostě... Tak upřímně, vo. Ne, fakt, já jsem to tak... Já nevím, jestli to nevím nápad na tom kole do toho kaflanu. Sušenka. Já pojď radši tramvajou. Ty jsi kokot.
A to bylo to jako... No jako neřeknu dvoudenní strniště, ale no, prostě právě. Jako dobrý, no tak to chápu, ale prostě... Takže to je necháru z měsíc, jako to je trošku extrém, jako... No a teď je to v módě. A i na nohách. Pod paží. Všechno za růst. Uch, to za barem, vole. Jako uhlej. No jako, a jo. Čura, sušenka! Uhlej, jako... Tak já tam... Já mám dva dny neohlený pod paží a je mi blbě z toho. Samozřejmě, je jako... Mě to nepřijeme. Asi stojí. 15, 16 let. Sorry, udržuje se, jako fakt jako nohy si ho teda nehodlám. A já jsem šel z parku u Flory. U chlapu to není třeba. Ale můžu říct, třeba jako... Přes, bílu, na pohovlu. Sám sebe neobtěžím. Jo? Odbíli na pohovlu. A zraží to dalšího, tak prostě, ať tam nemám úplně jako, že... No, jako neříkám, a tam nemám natáčky, jako kodrany, ještě, to je, že trošku přehnáme. Ještě půl centimetrový snesu, ale jako když ti to, vole, do křichtu. Mě zrovna blbě zpravovali, že... Takový jako, že si vytáhneš, jako nít mezi zubama, to už je to, no, tak já jsem chodil. To asi není ono, co? To úplně není ono. Jsem na tom saku obě dvě ramena úplně. A jako oni fanat vám napsali, že se to vrací do mody, jo, až tak. Frajeři, nebojí se toho. To se těšně netýká. Čehokoliv. Ale jo, ona už se holí nahý. A jo, nahraje za Alinky, to je úplně jedno, prostě. Ale tak jako... Já se zakloním. Mhm. Bože. Za Hordu. Hraju za Hordu. Nehraje, hraje za Alinky, od tebe člověk je zakopne, jo. Ach jo. Jako fakt, jako to bylo extrém. Jo, můžeš hrát za... Ne, nebudu. Teď jsem to zkusila prostě poprvé. Nebudu to, Arníku, nerozebírej to, nemá to cenu. Arníku, a zase začal, ne? A já toho úplně jdu Arníku, za to budeš na kole, s batohem pojedeš do hajzu na 3 dny, odpočíneš si od otce, ne? Masakr. To nie je tak, alebo ešte do růstu. Už nehrajú za Alika. Prečo má byť? Zítra? Jo, ja nebudu hrať za Alika. Ešte zítra prejma byť. Asi som si to rozmyslela. Zítra prejma byť, jo, není úplne celej. Není, ešte tá levá strana není úplne kompletná. Do čeho hodin dojdu? Ja ho vidím jednoukrát. Dobrá. Vidíš, to můžeš být s náma, sere, Janeka, nechoď. Já když zavřu jedno oko, tak ho taky vidím jedenkrát. Ne, já vidím obě. Když střídám pravý, levý oko, tak se mi střídá i ten měsíc. Pravo, vlevo, pravo. Na severnej. A když jsem byl kluk, tam mě to fascinovalo, víš co, jako ti nedojde, jako víš co, já nevím, 9-10 letech, prostě, jak to funguje. Pro to prostorový vidění, to je svině, že? To je hrozná kurva, tyjo. A to byly právě takové strany vždycky. A když se dostal jako kríza, mluvilo ten filozofický čas. Ty stromy jsou větší. No, a on ti řekl jako, že minulost je, co se stalo, a přítomnost je to, co prožíváme. A budoucnost je každá míra, kterou to... A já to úplně v duchu říkám, jo, ale včera jsem seděl a mě se říkal, když jsem tohleto řekl, tak už všechno je minulost. No, já jsem hodinu a půl jsem seděl u stolu, neužil jsem se, ale přišel jsem nad tím letím prostě plynutí času, ne? A on nám to další den vykládá jako hroznou látku a on tak byl. A kdo nad tím přemýšlí a já to úplně, tak budu jediný kripovec. Mám se přihlásit, budu ten jediný exor ve třídě, na který nad tím přemýšlí, nebo to steru, že jo? Slyšel jsem se na to, jo? A vůbec rozumím se úplně jako, co? To samé, jak teďka na právech nám říkal doktor Dávid, co proces úplně, no. Já jsem byl po první dvou letech mezi 15% nejhorší, jako, že říkám, tak já jsem mezi 2% nejhorší po dovolené, a to nevadí, to se neříká, že? Já jsem někde 51. Trapa. No ale to, on se nás úplně psal, jako no a kdo jste na to podobně jako já, a nevíte vůbec, že si budete práva dělat, a já tak úplně, když jsem ten prst poza toho noťa, no. Ne, já mám na noťa, jsem prostě nálepku kokain bar, to je opaska, tak to je tě zavrčí, jak si asi. Opasky, jump.
Ale prostě opaští ten party, ty jo, tu nálepku a jo, ten prst prostě spoza toho do času, ne, nemám už vypnout to nahrávání. Vy jste na ní byli, že jo? To jenom opaská kapo, to nevadí, já jste na tom říkal, absolutně nevím, co budu dělat, co mezi pěti procentama nehoří říká, bude v klidu kolego. Ahoj! Ahoj! Rozumíš se? Dobrou noc, děti! Dobrou noc, tričku, Fido! Nedělejme, že jdeme spát. Měli jsme tam... No, nabipí na nahrávání, Marča, lávíš? No, dobře. Měli jsme tam jen minimálně... Zamávej, teda řekni, rozluč se. Ahoj, Sušenko a Oňo. Tomáš a jeho dcera. Já jdu na to. Neviděl včera? Který bych to viděl včera? Míšo. Aha jo. Matky, husté karimatky. Tak jo, tak já to vypínám, jo. Mám to vypnout už? Tak já to teda vypínám. Karimatky. Láhu? A pokud si jde přeště k hodě?